přepadení, dejte mi všechny svoje peníze. On fakt chtěl zavolat ty policajty, chci si jeho právníka. Pane, vy neumíte řídit nebo co? Už teďka mám víc peněz než ten noob za 24 hodin. Tak lidi, jak můžete vidět, tak už jsem tady u té budovy. Sakra lidi, tak já je zmlátím. Lidi, to je fakt blbý, že se na mě naštvali. Vezmu si všechny peníze. Sakra lidi, já jsem umřel. Kdo vydělá nejvíc peněz za 24 hodin? Já a Noob se budeme snažit vydělat co nejvíce peněz a na konci si porovnáme, kdo vydělal víc. Takže jestli vás zajímá, kdo vyhrál, tak sledujte až do konce. Takže já to nebudu okecávat a jdeme na to. Lidi, jako první způsob bych zkusil závody. Tak, dáme si tady třeba Big Drop a jdeme na to. Lidi, abych pravdu řekl, tak tyhle závody jsou docela zábavný. Ale nevím, kolik nám vydělají. Tak schválně. Lidi, vypadá to, že nám vydělali 7300 dolarů. To není úplně špatný, ale zase to není nic moc. Lidi, teďka zkusíme krást auta od NPCček a prodávat je v LS Customs. Počkej, máš u mě odběr? Jestli ne, tak to okamžitě naprav. Tak, pane, zastavte. Díky, pane, děkuji za auto. Tak, přijedeme do LS Customs a dáme sell car. Lidi, to nám vydělalo 8200 dolarů. To sice není špatný, ale můžete to dělat jenom jednou za čas. Takže je tohle fakt špatný. Lidi, po všechně téhle akci mám strašný hlad. Asi si jdu něco koupit. Tak, půjdu třeba do tohle obchodu si něco koupit. Dobrý den, pane, já si tady koupím dvě tyčinky a... Ale kecám! Přepadení! Dejte mi všechny svoje peníze! Ne, pane, prosím, já mám rodinu. To mě ale vůbec nezajímá, pane. Navalte mi všechny peníze, nebo do vás střelím. No, dobře, já vám je dám. Lidi, to si děláte srandu, tak málo peněz. Ten chlap mě dal jenom 1700 dolarů. To je fakt strašně málo. Hnedka letím vyrabovat další obchod. Lidi, tady tento obchod nevypadá vůbec špatně, že? Přepadení, dej mi hnedka všechny své peníze. Okamžitě vypadni z mýho obchodu. To ani náhodou. Tu máš, střelím do tebe. Pomoc! Lidi, tohle si asi budu muset vyrabovat sám. Tak, vezmu si všechny peníze a spočítáme, kolik jich máme. Lidi, to se není možný, on fakt chtěl zavolat ty policajty. Jsou tady, už jedou. Pane policisto, já jsem nic neukradl, přísahám, nezatýkejte mě, prosím. Chci svýho právníka. Chácha, vy blbečci, stejně mě nechytíte, protože vám uletím se svou helikoptérou. A konečně si můžu spočítat svoje peníze. Sakra, to je fakt málo peněz. Mám jenom 900 dolarů. Asi jdu na další věc, což je kradení peněz od lidí na ulici. Co tady dělá ten pán, že tady leží na zemi? No nic, vezmu si jeho peníze. Lidi, tento pán měl pouze 21 dolarů. To je fakt extrémně málo. Lidi, co se to tady dneska děje, že tady furt leží ti lidi na zemi? Já vůbec nevím, proč by se to mohlo dít. Tak sáně, kolik má tenhle člověk? No, ten měl 0 dolarů. Tak kolik bude mít ten druhej? Taky nula, co to jako je? Ty máš taky 0 dolarů? Vy jste strašně chudí, běžte se vydělávat. Dobrý den, pracovníci, jak pak se dneska máme? Asi ne úplně dobře, když vás teďka zabiju, že? Lidi, to snad není možný, oni dokonce měli peníze. Ale i tak jsem si vydělal jenom 60 dolarů. Já fakt nevím, co mám ještě dělat. Každý bych teďka dostal nějakou pracovní nabídku. Vy mě neznáte. Ale já znám vás. Dobrý den, mé jméno je agent ULP a nabízím vám pracovní nabídku. Chci po vás, abyste mě ukradl pár věcí z FBI budovy. Nebudu vám říkat přesně, co to jsou za věci, protože je to tajné. Přijímáte moji nabídku? Ano, pane, rád bych vaši nabídku přijmul. Kde vás mám najít? Navštivte mě před budovou IAA. Dobře, hnedka tam budu. Naschledanou. Tak lidi, jak můžete vidět, tak už jsem tady u té budovy a tady v tom žlutým se setkáme s tím agentem ULP. Dobrý den, zvedni si pravou ruku a opakuj po mně. Já přísahám, že doručím agentovi ULP všechno, co potřebuje a nedozví se o tom žádní policajti. Dobře pane, přijímám nabídku. Ano, tahle se mi to líbí. Tak jdi do toho. Tak jo lidi, už jsme se s tím domluvili a teďka pojedeme tam do toho domu. Pane, vy neumíte řídit nebo co? Vy jedete v protisměru. Lidi, proč všichni jedou v protisměru? Já to fakt nechápu. Sakra lidi, já fakt asi neumím řídit. Ne,
ty neumíš řídit, ty blbče. A proč na mě tak troubíš? Lidi, tak tady ten dům je. Tady musíme najít nějaký počítač a hacknout ho. No lidi, vypadá to, že jsem ho už našel. Tak lidi, tento hack je strašně jednoduchý. Prostě tady musíme dát ty písmena. Tak jo lidi, už jsem to hacknul. Tak jo lidi, teďka jedeme do FBI budovy něco ukrást. Lidi, ještě tady musíme ukrást tady to oblečení, aby si nás spletli s nějakým opravářem. Tak lidi, tady se převlékne. Oh lidi, tak už jsem převlečený. Snad si mě teda nevšimnou. Tak jo lidi, už jsme tady. Hlavně nesmíme vypadat podezřele. Lidi, snad se mi tahle mise povede. Nebo bych neměl žádné peníze. A to bych fakt nechtěl. Tak podíváme se třeba sem. Sakra lidi, tak já je zmlátím. Já si musím vzít asi zbraň. No, tak, zabiju je všechny. Ještě na mě někdo půjde? Jo, tam je lidi. Tak ho zabijem. Tak jo lidi, už je mrtvej. Přebijeme si zbraň. A počkáme na ostatní. Je to tady? Ne, není. Je to tady? Jo, tady to je. Tak jo lidi, už máme první věc. Každopádně teďka musíme najít ještě tu druhou. Lidi, tam je typek, já jsem se fakt lagl. Další ty jo. Sakra. Lidi, to je fakt blbý, že se na mě naštvali. Proč on neumírá? To je asi nějaký neprůstřelný sklo. Lidi, tady ještě jeden typek. A tady ještě jeden. Ještě jsem viděl nějakýho vzadu, jo, tady přesně. No, vylez typku, vylez. Dobře, zabil jsem tě, haha. Tak lidi, musím sníst tyčinku nebo něco, abych se vyléčil. No, dobrý lidi. Lidi, kde ta věc je? Já to tady budu hledat asi celý den. Oh, no lidi, tady jsem to našel. To je fakt super. Teďka ještě se musím vybojovat a utéct. Lidi, říkají o mě, že jsem dů, ale střílet umím. Tak jo, zabijeme tady tyhle. Sakra lidi, tady je fakt hodně. Sakra lidi, já jsem umřel. Tak, zabijeme tady tohle. Jich je asi nekonečno, musím rychle jet. Tak, už mám ty věci. Lidi, to je fakt extrémní. Musíme se schovat před policajtama. Lidi, máme zatím jenom dvě hvězdičky, takže to moc nevadí. Lidi, už nás skoro ztratili. Lidi, to je super, už jsem je ztratil. To je fakt super, že jsem ty policajty ztratil. Už to budu mít lehký. Lidi, ještě musíme jet tady do tohohle depa. Tady je fakt tma, tady budu muset asi svítit baterkou. Už jsem našel první věc. No, teďka mám i tu druhou. Musíme ještě utéct před policajtama. Lidi, oni furt přijíždí, takže je rychle zabiju a hnedka odjedu. Jeď, jeď, jeď! Lidi, my momentálně nemáme pneumatiku, ale snad to zvládneme. Musíme je prostě ztratit, lidi. Lidi, já jsem je snad se třásl, ale nechci nic říkat ještě. Sakra, tam je, musíme rychle vyjet cesty. To bylo fakt ofous. Lidi, když tady budu pod tím mostem, tak snad to bude v pohodě. Snad si mě nevšimnou. Lidi, já už jsem je setřásl, to je fakt super. Lidi, já se asi vezmu nový auto, protože tam to bylo úplně rozbitý. Už jsme ty věci skoro doručili. Tak, stačí nám jet sem? Tak jo lidi, už jsme to vyhráli. To je fakt hustý, on nám dal 40 000 dolarů. Tak já si myslím, že tuhle challenge vyhraji. No, schválně kolik si vydělá ten profík. Lidi, za těchhle 24 hodin jsem si vydělal něco přes 50 000 dolarů. Já si myslím, že to je fakt hodně a že tuhle challenge mám naprosto vyhranou. Tak sledujte až do konce, abyste viděli, kdo vyhrál. Lidi, už jsem na řadě já, profík. Nevím, co tam ten noob dělal tak dlouho, ale už jsem rád, že jsem na řadě. Každopádně, já jsem se rozhodl vykrást pana Rubia, protože má strašně moc peněz a určitě vydělám víc než ten noob. Tak lidi, momentálně jsem se vloupal do Rubiovy vily. Lidi, teďka musím zabít toho týpka, abych se dostal dál. Už teďka mám víc peněz než ten noob za 24 hodin. Lidi, vidíte to, co já? To je modrá socha Pantera, která má hodnotu 1 milion 900 tisíc dolarů. To je fakt extrémní. Už mi stačí jen utéct z ostrova. Takže zabiju tyhle typky a odjedu na letiště, kde uletím letadlem. Samozřejmě musím ještě vzít tyhle peníze, protože proč bych je tady nechával, že jo? Ale teď už fakt můžu odletět. Lidi, já si myslím, že tuhle challenge jsem vyhrál, protože ten noob si vydělal, já nevím, 5 dolarů? A já jsem se vydělal 2 miliony 300 tisíc!